hudba. Co by to bylo za bezva Vánoce? Bez vánočních pohádek. Opravdu, co je to? Překvapení. Ach, miluju překvapení. Na nový je jich pro vás máme na Štědrý den spoustu. Podívej se na ten letní pohyb. Přeju hezké svátky. Okamžitě slez dolů. Pojď ty nahoru. Dárky jsou už přichystané a máte se na co těšit. Všichni jste zváni. Přijďte se podívat. Já přijdu. 24. prosince vás čeká Štědrá nadílka na Nově.